Bastí. Bastí. Kam to lezeš? Brianku. Jste lenoši, co? Jste žrali, tak teď budete flákat a... Co ty? Ty to zase žvíkáš trošku? A předtím tě nebavila. No, najednou. Bestíku. Tak dneska už asi žádná akce nebude. Pojď sem ty, smraďochu jeden. Nežvejkej to. Hele, kanička od foťáku. Kanička od foťáku. Bastí. No, to je ono, viď? To je ono.